Každý svého zdraví strůjce. Právě takový je název výstavy, se kterou se Liga proti rakovině vydala již 11. rokem na pouť po českých a moravských městech. A v letošním roce ve čtvrtek 4. a v pátek 5. října zavítala i do města Dobříš. Bylo náročné získat Ligu proti rakovině sem na Dobříš? No, já si myslím, že to až zas tak náročné nebylo, protože se potkali lidi, kteří si vyšli vstříc, a to je vždycky to nejlepší. My v městě Dobříši jsme zapojeni i do jiných projektů, třeba Zdravé město, místní Agenda 21. Snažíme se podporovat občanské aktivity, sport, kulturu, prostě zdravý životní styl, a stát se jedním z 8 měst, kde tahle ta akce probíhá, bylo pro nás velkou ctí. Hlavním cílem akce je oddemonizovat závažné, deprimující téma rakoviny. Smyslem projektu je totiž netradiční formou informovat veřejnost o problematice onkologických onemocnění. Důraz je tak kladen zejména na otázky prevence, vysvětlení rizik, na efektivní a osvědčená doporučení, jak se vyvarovat rakovině zdravým životním stylem a správnou životosprávou. Protože to je vlastně tradice, kterou Liga proti rakovině již pořádá v řadě městech pod České republice. Zmínila bych se o tom, jak si oceňuji, že město Dobříš se k tomu postavilo pozitivně. Řekla bych, jak Liga proti rakovině už přes 25 roků působí ve třech oblastech a jakým způsobem můžeme v České republice se snažit ovlivnit tedy zhoubné nádory, protože dneska se pojďme říct tvrdou pravdou, že výskyt zhoubných nádorů významným způsobem narůstá a že je potřeba, aby občané byli informováni. V rámci akce byl pro návštěvníky připraven pestrý program a připraveny byly i vyšetření, které mohli všichni přítomní využít zdarma. Nejprve jsme měli akci Pojďme tvořit na hřiště, která se odehrávala na dětském hřišti Boženy Němcové. Bohužel z důvodu špatného počasí se akce přesouvala a postupně se nám přetransformovala ve zdravou a aktivní Dobříš, kde se setkávaly místní sportovní spolky a jiné organizace. Letos se nám podařilo získat vlastně tuto putovní výstavu Ligy proti rakovině a došlo k propojení všech akcí. Připravena byla také expozice pod názvem Labyrint zdraví se zajímavými informacemi o prevenci rakoviny. Na akci se objevily děti ze základních škol a program obohatily i vystoupení z dobříšských spolků a organizací. Holky, co si pamatujete z výstavy? Mně se třeba líbilo ty články o té rakovině a o kouření. A ještě něco si pamatujete? Mně se líbilo to bludiště se zdravým, jakože se zdravou výživou. Jak se vám tady kluci líbí? Je to tu moc pěkný, jsou tu hodně zajímavé věci, hodně jsem se toho tady dozvěděl, víc než ve škole. A co jsi se dozvěděl ty? No tak já asi taky, že jsem se tady víc přeučil než ve škole a že to tady je hezký, ještě jsem si tady neskoušel tady ten žebřík a ty kužely a je to tady fakt super. Jak hodnotíte akci vy jako učitele? No, nám se akce strašně líbí, děti jsou nadšené, tam si zacvičili, poznali krásný labyrint, moc se nám tady líbí. Do vaší knihy, kterou tady máte, tak jsme zjistili, že děti zapisovali hodně toho, že se hodně věcí přiučili a že zjistili, že spoustu věcí, o kterých se tady dozvěděli, že vůbec o tom neměli ani vlastně ponětí. Pro Dobřísko aktuálně Kamila Paulová.